Vážení a milí přátelé, mám tady krásného, nádherného šéfička Matyáška Srdíčkového, už útulkového dědečka, protože on už je pamětníčkem. Je to kocourek, který chodil do vysokoškolské posluchárny v Praze, poslouchal společně se studenty a vlastně u výklad a tak dále. Studenti měli z toho legraci a nakonec do dneska nezapomenu, jak pan školník kocourka někde v kabinetu, kde kocourek potom odcházel, tak vlastně jak ho tam ulovil a jak jsme se domlouvali a přebírali jsme si ho již vystudovaného s titulem inženýra do srdíčkového útulku. Bylo to velké, bylo to jiné, byl plašánek tenkrát Matyášek, velký plašánek, ale postupem času se všechno začalo napravovat, postupem času začal Matyášek nějakým způsobem fungovat tak, že změnil své chování, bylo to sice po letech, začal k nám docházet do postýlky, v prostoru byl takový jako nedotknutelný, to si dával pozor, po čase začal přicházet za námi, ale také i za návštěvami potom postupem času, vždycky nejdříve za námi, potom návštěvičky, takže když jsou návštěvičky klidnější, tak se dočkají i toho, že Matyášek se jde za nimi podívat a že zkrátka dobře navazuje kontakt. Je to úžasný, naprosto úžasný kočičí kluk. Přátelé, a vy se mějte krásně. Děkujeme, nashledanou, zveme se zase.